Hradecký plavecký bazén se stal dějištěm plaveckých závodů seniorů. Je soutěž 50 metrů, 100 metrů a je to plavese prsa, volný způsob a znak. Startovat se může podle schopností buď z bloku, anebo přímo z bazénu. Nejstarší spoluobčané si akci užívali a v bazénu s nasazením plavali seniori ve věku 70 a více let. Plavci tak dokázali, že sportovat se dá skutečně v každém věku. Plavání je dobrý, no. Já mám ráda vodu, tak mě to vyhovuje. No. Plavu pravidelně už hruza let a jako je to na ty fyzičce. Pak jezdím na kole v létě, takže udýchám to líp, než když jsem neplavala. Plavce přijela podpořit i náměstkyně primátora Romana Lišková. Akci pořádala Svaz důchodců, který chce v těchto aktivitách pokračovat i v dalších letech.